Tak, to jsem si přečet v létě a dostal jsem záchvat. Další zásah státu do soukromých, chce zabavovat studny pro potřeby obce. Jsem si říkal, takže všem dojde voda a oni vezmou moji vodu. Další zpráva, úředníci vám budou moci přijít vybrat vodu ze studny, plánuje stát. Katastrofa. Všem pak zjistíte, že o tom píšou všichni, pochopitelně, no budou nám brát vodu, no to je úplná katastrofa, že jo. A když jdete ještě dál, tak zjistíte, že na webu ministerstva zemědělství je, že to je všechno kec. Takže já žil 3 dny ve stresu, než jsem zjistil, že už dávno se ví od 2. srpna, že to pravda není. Tady, tohle mě zaujalo taky, plán ČSSD, Hamáček dá demisi, asi po volbách v Praze, a pak navrhne za sebe zase Pocheho. Ten Pochet je takový sociálně demokratický ježek v kleci, ale v obráceně. Oni chtějí toho ježka ne z klece, ale dostat ho na ministerstvo. O tom jsem mluvil v úvodu. Televize Barrandov ruší naše zprávy a místo nich bude 9. pořad Jaromíra Soukupa. Je to správná cesta, je to kapitán té televize skutečně a vede si naprosto neochvějně. Možná jako vzor mu slouží Putin, ten už má taky nový pořad. Má nový pořad a věnuje se i jeho fyzičce, kterou on má obdivuhodnou. On teda měří 1,60 m, ale pořady má, jako kdyby byl 2-metrovej. A na závěr si dáme takovou optimistickou zprávu. Den očima ženy zprávy. Ženy jsou napříč světem skrytě natáčeny na záchodech nebo byty rákoskou. Každá 10. moc pije alkohol. Já jsem si říkal, co to je za svět? A kdy to vzniklo? A když se podíváte pozorněji do té zprávy, tak zjistíte, že ženy jsou filmovány na záchodech pouze v Koreji. A že bylo známo pár případů, tak v Koreji udělali komisi asi 50 lidí, kteří to mají hlídat, že tím žádnou kameru nenašli. Pokud je o bití rákoskou, tak se to stalo v Malajzii 2 ženám. To byly lesbičky a něco vyváděli v autě. A jediný, co se týká nás, je ten alkoholismus každá 10. žena. Ale podívejte se prosím pěkně, takovejhle máme titulek a jaká je realita. Takže, přátelé, nevěřte tomu. Situace je daleko lepší, než jak to na internetu vypadá. To by bylo všechno.